Přezdívá se jí epidemie 3. tisíciletí. Alzheimerovou chorobou v Česku už trpí nejen seniori, ale i čtyřicátníci. Optimistická pacientka Eva Karásková. Její stav se pomocí tréninku paměti a léčby zlepšil. Jak se s její nemocí vyrovnala rodina? Fenomén paměti, jak se učíme a zase zapomínáme. Metody, které stimulují mozek. O Alzheimerově chorobě se někdy mluví jako o nemoci zapomenutých klíčů, která se navíc týká jenom seniorů. Ani jedno není úplná pravda. Příznaků a důsledků nemoci je mnohem víc. A také se může projevit i u lidí v produktivním věku. A těch stále přibývá. Počty nemocných totiž pyramidově narůstají. O nemoci, která je dnes 6. nejčastější příčinou smrti, víc zjišťoval Daniel Stach. Alzheimerova choroba je nemocí 21. století, protože s každou generací se navyšuje počet nemocných a tím vlastně se stává Alzheimerova choroba takzvanou skrytou epidemií. Dnes žije v České republice asi 150 000 lidí s Alzheimerovou chorobou a v následujících letech jich bude stále víc. V současné době na světě asi kolem 5,5 milionu nemocných a počítá se s tím, že do roku 2040 by mohl počet nemocných stoupnout až na 15 milionů. Alzheimerova choroba se navíc bude šířit nejen mezi seniory, ale také mezi čtyřicátníky a padesátníky. Nejrizikovější skupiny, kteří mohou onemocnit Alzheimerovou chorobou, jsou ku podivu lidé, kteří zaměstnávali celý svůj život mozek, kteří pracovali hlavou, kteří byli na intelektuálně vyšší úrovni. Tato zkušenost ale může být dána tím, jací lidé se dostanou do specializovaného léčebného centra. Naopak Jakub Hort z fakultní nemocnice Motol totiž tvrdí, že lidé, kteří jsou duševně aktivnější, posilují mozek podobně jako svaly v těle. Vytvoří si rezervu a jsou schopni onemocnění delší dobu čelit. Takovým typickým rizikovým pacientem pro Alzheimerovu chorobu je žena ve věku nad 65 let, u níž se v rodině objevila Alzheimerova choroba. Ona utrpěla během života úraz hlavy, má špatně léčený krevní tlak a je málo duševně aktivní nebo sociálně aktivní, nemá sociální kontakty. Problém je Alzheimerovu chorobu včas diagnostikovat. Vstupní testy jsou různé. Nejpoužívanější je tzv. Minimental test. V něm je 30 otázek. Pokud člověk odpoví na 10 z nich špatně, je Alzheimerova choroba téměř jistá. Hodně používaný je také test hodin. V něm má pacient nakreslit ručičkové hodiny a vyznačit konkrétní čas. Tady to mělo být za 10 minut 3. Ještě budeme ty hodiny vylepšovat, nebo už jste domalovala? Už jsem domalovala. Už jste domalovala. Výsledky testů se pak ověřují buď počítačovou tomografií nebo magnetickou rezonancí. Na ní je vidět úbytek mozkových buněk. Pokud stále není diagnóza jistá, na řadě je test mozkomíšního moku. První symptomy nemoci se objevují nenápadně. Člověk tu a tam něco zapomene, občas si nevzpomene na to správné slovo a hůř se orientuje. Vývoj nemoci se pak liší podle věku nemocného. U mladších lidí je daleko rychlejší. Obecně se udává, že u mladších lidí to období trvání nemoci je 2 až 4 let, ale může být i samozřejmě výjimka. U seniorů tam je to 5 let i více. Záleží na léčbě a na péči. Nemocní procházejí 3 fázemi, od lehké přes střední až po těžkou demenci. Postupně přestávají vnímat své okolí a potřebují čím dál větší pomoc druhých. U Alzheimerovy choroby je problém v tom, že se v mozku tvoří bílkovina, která se nazývá beta-amyloid, která by tam normálně v takovém množství neměla být. Tato bílkovina narušuje fungování nervových buněk, ty buňky potom přestávají fungovat a později odumírají. Čili projevem Alzheimerovy choroby je úbytek nervových buněk a ty buňky, které tam zůstaly v mozku, tak ty mezi sebou navíc hůře komunikují. Prevence prakticky neexistuje, pomáhá ale zdravý životní styl, hlavně nekouřit a nepít alkohol. Ušetříte si tak totiž mozkové buňky, které Alzheimerova choroba ničí. Důležité je také zůstat aktivní, pořád se učit a také cvičit paměť. To platí i pro ty, u kterých se nemoc už rozvinula. Pro trénink se používá například doplňování přísloví anebo hledání co největšího počtu slov začínajících konkrétním písmenem. Tak třeba písmenem D. Druh tam je
Ano, druh tam je. Dobrodruh. Dobrodruh, no vám to teda dneska sype z rukávu. Dobrodruh. V prvních 2 stádiích nemoci se podávají tzv. Kognitiva, léky, které podporují paměť, úroveň koncentrace i pozornosti. Ve 3. stádiu už jen, pokud je to nutné, antidepresiva a léky na snížení úzkosti. Farmakoterapie je pouze jedna z oblastí, která se využívá při léčbě Alzheimerovy demence. Nedílnou oblastí je ošetřovatelský přístup. Jedním z nejdůležitějších léčebných postupů je tzv. Vzpomínková terapie. V ní se používají předměty, které lidé trpící Alzheimerovou chorobou dobře znají ze svého mládí. Tak třeba tyhle boty. V nich mohla nejedna dáma protančit celý večer. Tady si je vezme do rukou a díky tomu si na to celé může dobře vzpomenout. My se snažíme vlastně terapii vést na základě dlouhodobých paměťových drah tak, že vyvoláváme v člověku vzpomínky na to, co dělal v dětství, co dělal, když měl děti, co dělal, když měl vnoučata, jaké si pouštěl písničky, jaké se díval filmy, jaké byly v té době plakáty. Lidé, kteří trpí Alzheimerovou chorobou, často nepoznají na fotce sami sebe, nepoznají své přátele, své blízké. Pokud se ale podívají na fotku, na které jim je 20 nebo 30 let, rázem se jim vybaví celá řada vzpomínek. Kdyby ale fotka ze stěny zmizela, hned znejistí a budou se ptát, kde je. To dokazuje, že pacienti stále alespoň trochu reagují na to, co se kolem nich děje. Nejtěžší pro ně i pro jejich rodinu bývá 2. stádium nemoci. Postupně začíná ztrácet schopnost vyjadřování, začíná se zajímat o tu nemoc, začíná si číst, co se v průběhu té nemoci děje. Nastupují sebevražedné sklony, kdy spousta těch klientů skutečně má sklony k sebevraždám, protože si přečtou, jak vlastně ta nemoc probíhá a jak vlastně končí. Pacienti s Alzheimerovou chorobou mohou hůře rozpoznávat, kde je hranice mezi nimi a okolím. Může se měnit jejich osobnost a někdy jsou i agresivní. Klient křičí, škrábe, vyvolává různé šarvátky mezi spolubydlícími a podobně. Klienti ničí, v některých fázích to probíhá skutečně ničením nádobí, oblečení, agresivitou na ošetřující personál. Jindy pacient nadává a vzteká se. Chová se jako malé dítě, kterému někdo chce vzít oblíbenou hračku. Právě speciální, na první pohled hračka, proti agresivitě pomáhá, takzvaná demenční panenka. Nemocného zaujme a odvede jeho pozornost a navíc si s ní často vytvoří velmi úzké pouto. Stává se nám, že si i třeba matka, která přišla o dítě, promítne do panenky svého zemřelého syna. Nemocní stále víc ztrácí kontakt s okolním světem a nakonec žijí jen ve svém vlastním. A lidé, kteří trpí Alzheimerovou demenci, často umírají na její komplikace. Bývá to například častější náchylnost k infekčním chorobám, což je způsobeno oslabením imunitního systému, takže klienti můžou umřít na zápal plic, na chřipkové onemocnění, na následky cévní mozkové příhody, ale také můžou uzemřít přirozenou smrtí. Dnešní medicína dokáže život s Alzheimerovou chorobou jen prodloužit a zkvalitnit. Vyléčení je ale zatím jenom pouhým snem. Když onemocní někdo blízký, je to šok. I přes veškerou péči a snahu totiž často nemoc postupuje velice rychle a záhy se ukáže, že doma to prostě zvládnout nejde. Jak Alzheimerova choroba ničí osobnost a jak se podepisuje na rodině a může nastat alespoň malé zlepšení, natáčela Sylvie Friedmanová. V jedné místnosti mě něco řeknou, někdo mě řekne, já vlezu do druhé a já už nevím, co to bylo. Já, protože si všechno beru strašně, tak se cítím blbě. No, úplně neschopná. Ježišmarja.
Ahoj, ahoj. Příběh paní Karáskové je typický pro klienta s Alzheimerovou chorobou. Příznaky, které popisovala rodina, jsou naprosto typické a vlastně je to klinický obraz toho onemocnění tak, jak opravdu ta nemoc začíná, jak ne příliš všichni lékaři jsou schopni se té nemoci věnovat. Energická žena, která pečovala o celou rodinu, učitelka na základní škole, vášnivá kuchařka. Eva Karásková se narodila v roce 1932 a i přes vysoký věk se udržovala v dobré kondici. Přibližně před rokem se to ale začalo měnit. Dřív 100% zodpovědná prababička zapomněla vyzvednout dítě ze školy. Nemohla si vzpomenout na to, jak se pouští pračka. Jídlo na plynovém sporáku ohřívala v plastové misce. Zapomínala užívat léky. Já jsem jí každý den telefonovala a ona mě říkala, představ si to, já jsem jela do města, já jsem nevěděla, jak se mám vrátit, já jsem se musela vyptávat, kde bydlím. Nemoc postupovala velmi rychle. Už po pár týdnech bylo jasné, že paní Karásková není schopná žít sama. Psychicky na tom byla hůř a hůř. Eva tam přijede a co zjistí? Nevypráno, neuvařeno, babička nekouká na seriály, no a vlastně tráví den tím, že se ráno probudí a zase jde spát a pospávala vlastně úplně celý den. Začal maraton nejrůznějších vyšetření. Polákovi popisují, jak jim lékaři nedokázali říct příčinu potíží, diagnózu. Vnučka, která se o ní starala, už byla na pokraji sil, stejně jako její babička. Těch doktorů skutečně navštívili celou řadu. Jeden říkal to, jeden říkal ono. Výsledek byl ten, že ať nasadili takovou či onakou léčbu medicínskou, no tak výsledky se nedostavovaly. Ona se duševně ztrácela před očima. Ona už si nepamatovala téměř nic. Ten pocit byl strašně nepříjemný, protože jakoby vnitřně jsem hned od počátku tušila, že by mohlo jít o Alzheimerovou chorobu. Ale pořád jsem tajně doufala, že možná to nebude. Po 5 dnech v brněnské léčebně dlouhodobě nemocných rodině oznámili, že tam paní Karásková nemůže zůstat. Nevěděla, kde je, proč tam je, odcházela pryč. Tehdy pan Polák zkontaktoval Alzheimer centrum v Průhonicích. Když jsem viděla, že toto prostě nezvládneme, snažila jsem se vlastně přesvědčit o tom zbytek rodiny a myslím si, že jsem udělala dobře, když jsme se takto rozhodli. Specializovaná terapie, pravidelný režim a péče měly úspěch. Po 6 měsících je z původně dezorientované paní, která netrefila do pokoje a neuměla jezdit výtahem, zpátky veselý člověk. No kolik máš pravnuků? Máš jenom 2, tak to by si mohla vzpomenout. Vidíš, že tady, No tady mám to nejnižší. 1, Ano. 2, Tak a to jsou jenom 2 pravnuci. víc nemám. Ne. No, to stačí. Ježišmarja, to je hrozné. To stačí v dnešní době. V 80 mě 2 pravnuky. Hrůza. Paní Karásková hlavně má velmi ráda křížovky, čtení, vůbec aktuální dějství, takže čtou noviny, takže ráda poslouchá. Dřív nebyla toho nějak schopná i těch křížovek, teď právě jí to nedělá problém. Psychická stránka o 100%, je veselá, optimistická, paní Karásková má i svůj humor, takže je úžasná. Dá se říct, že je orientovaná i v čase, chodí si sama na obědy, na svačiny, na snídaně, stačí jenom se domluvit v kolika, kde paní Karásková dorazí. A její osobní asistentka vyjmenovává i další pokroky. Už nemusí používat plenkové kalhotky. Společně si tenhle cíl určili v individuálním plánu, který má každý, kdo v centru žije. U hodně málo klientů se tohleto podaří. Chce to fakt trpělivost a chtít, aby ten klient chtěl. Paní Karásková z toho opravdu byla nešťastná, sama říkala, že ty kalhotky nechce, že se za to stydí a má hroznou radost, že se nám to povedlo. I dál ale asistuje při koupání, dohlíží na to, jestli dostatečně jí a pije, vyplňuje volný čas. Tedy všechno to, na co rodiny obvykle stačí jen za velkého vypětí. Přesto se dlouho brání tomu, aby jejich blízký musel opustit domov. Jeden člověk, a to je naše zkušenost, za kterou stojím. Jeden člověk
zdravý, mladý a ochotný se starat, když se bude starat 24 hodin denně, což je objektivně nemožné, tak není schopen po delší dobu poskytnout takto nemocnému člověkovi dostatečnou péči.